Už asi 10. kongřisko. Dogfish. Šajze kace. Ukážeme zápas. Škat. Musí mít prostě, lezeme po takových věcech. Hoplí. Počkejte. Jdu kamerovat, počkejte. Co to jdu dělat? Vy jdete vraždit? Chcete ho vraždit? Já bych ho ještě nechal se chytat nějakého většího. Tak ho necháme tady chvilku vyzírku. Určitě. Ale ho. Počkej, jak chce žrát, ne? Chce kousat. Ani Igor po něm nejde. Igor kouká z dálky a vůbec si radši nevšímá. Pojď Igorku, pojď do něj, pojď. Ne, aby jsme mohl zakousnout do nohy, víš? Co? Aby jsme mu to sundat z nohy, vole. Takhle vypadá trošku jak kapřík na tom. A je černej, tam je takový světlej, to se světla po smrti. Ne. To byl takový, když to vytáhnu. Ne. Ten je větší, ten je to fakt hovado. To se ještě takovýho jsem neviděl. Je no. Okay. Pěkný. No. Velký, ne? Fuj, Iggy, fuj! Pust to, fuj! Retere! Ne! Fuj! Ne! Nesmíš!